Nice. Ahoj. Čo slepe? Ahoj. Ahoj. Nazdrká motto. Čau. Hneď vidíš, že prišiel názor určitý. Ty už tady jednou byl, či to je to tak? Ja som tu už jednou byl strašne dávno, keď som mal... Kolik ti bolo? 16 rokov asi. Aha. Prvá Československá. Áno, hej, presne tak. To sme tým pánem byli ve stejnom? Je to možné, áno. Je to rozmožné? Vidíš to, keby si sa snažil, si tu mal sedieť. Jak to ten... Nice. OK. Dobre, ale... Co nám zaspíva? To bol for. Zaspievam vám Human od Regan Bowman. Jdem na to, chlape. I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of luck, yeah. Some people thinking I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got the real problems. Some people out of luck. Yeah. Some people thinking I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Dobre, poďme v slovenčine, teraz prosím. Cez cestu mi prebehli dve líšky, muž a žena. Na ten film som nekupoval lístky, zmena bola vyhradená. Milované, milované až do výšok. Áno, ide, milované do chlíšok. Dobre. Dobrý. Dobre. Výborné. Výborné, výborné, výborné. A hlavne, máš 27 a je mi to veľmi sympatické, že už človek vlastne s takým normálnym názorom dojde a už by si mal mať odspievané všetky veci. A veľmi pripomínaš mňa. Lebo mne sa to podarilo až v 25-ke dostať sa niekam, robiť vlastne, presadiť sa. Dajme tomu, nikdy nie je neskoro. 27 nie je hranica, ani 30 nie je hranica. Presne tak. A ty si to skúsil teraz sa tu ukázať poslednej vlastne chvíli u nás v súťaži. Ja som veľmi rád, že si prišiel. Lebo ja mám rád muzikantov. Já si myslím, že to, že si předtím nepostoupil, je ta nejlepší věc, co se ti stala. Myslím si, že si do té doby teda tím párem do dneška, že si prostě krásně vyzrál, udělal si vlastní styl, názor, evidentně i na módu a takhle. A přišel si sem přede mě jako hotový umělec. Já bych na to mi neměnil vůbec nic, chlape. Pro mě tohleto, zvlášť to první, zvlášť Human, pro mě bylo zatím nejlepší vystoupení, co jsem slyšel tady. Bez legrace. Zatím nejlepší, nejkomplexnější. To, jak jsi si užíval, jak jsi cítil hudbu, jak jsi hrál, jak jsi zpíval, tak akorát kontakt na nás. Tohle bylo pro mě nejlepší vystoupení zatím. Mně se páči, že máš fakt názor, interpretační názor. Jako, bavilo ma to počúvať, bavilo ma se na teba pozerať. Takže velmi pekné vystoupení, děkujem. Děkujem. Vybral jsi si naprosto špičkový písničky. Naprosto, který ti sedí jak hlasově, tak rytmicky, tak ti je věřím, když se na tebe podívám. K módě, ty když by si zpíval i v kostýmu nádražáka, tak mě budeš bavit. Naprosto fantastický vystoupení. Děkuju, že jsi přišel. Děkujem. Takže? Za mě naprosto 100%, 1000% ano. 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 4x ano. Ďakujem krásne. Paráda. Ďakujem. Ahoj. Ďakujem. Ďakujem. Čau.